Sachen, die aus mir gesagt hast. Und das ist je nás na YouTube 1,2 000 odběratelů. Jako to je nejvíc. A myslím si jako, že... Jakože jsme udělali... Prostě něco. Na co jsem čekal hodně let. Už. Ška, teďka to bude... 4.4. jsem začal. 4.4.2017 jsem začal točit. Tak už to bude nějakých plácnu 8 nebo 9 let, co točím na YouTube. A jako po 9 letech mít 1,2 000, to je hezký. A zdravím ty borce, nepamatuju se jménem. Od toho Davida, který mi píše na Instagramu. Tímto vás kluci zdravím. Pak chci pozdravit Roberta Bureše. Pak chci pozdravit Ondru, Honzu. A další lidi. Ale určitě jako... Neplánuju končit. Jako doufám, že tady bude víc odběrů. A že prostě uděláme něco, co jako roztrhne ještě větší pytel. Uděláme tady rekord. Fakt třeba, že nás bude sledovat třeba plácnu 7 000. To chápu, to chci moc, jo? No to říkám jako jen tak. Ale fakt jako třeba, kdyby nás jako sledovalo fakt 7 000. Nebo 8 000. To by bylo prostě skvělý. No a letošní YouTube rating se chystám. 24. dubna. Takže uvidíme, jestli nás tam pustí jako s kamerou. A podle mě jo. Fakt by se smál, jako kdyby tady bylo třeba 2 000 odběratelů, ty vole. Do příštího týdne, ty vole. Jako já bych se ani nedivil, jako kdyby to tady padlo. Jako já jsem vždycky říkal, že moje komunita je boží. A že prostě... S mojí komunitou uděláme něco. Co posadí na prdel celý svět. Když jsem včera mluvil o tom Airsoftu, tak jsme se s kámošem domluvili na tom, že dáme prachy dohromady a že se složíme, kupujeme výbavu. Já si kupujem výbavu, on si koupí výbavu a budeme chodit hrát Airsoft. Každý víkend, pátek, sobota
a neděle. Takže 3 dny budeme chodit hrát airsoft. Takže bych tu chtěl točit sem na YouTube kanál. No. Takže dávejte lajky, odběry, sdílejte a čus.